Dámy a pánové, přeju vám všem krásnou středu. Dneska máme 23.10. Pojďme se znovu společně podívat na nový shop. Jestli jste neviděli včerejší video na hlavním kanále ohledně OG Chapter 2 Remix, tak mrkněte, máme první pohledy na Battle Passy, skiny a další novinky tam probereme. Dva rychlý dotazy od vás, první odkaz díka na to, kdyby se mohlo vrátit mini Elko, konkrétně název Hand Signal Emote, koukal jsem, má Lego variantu, to za prvé, byl ve dvou locker bundlech, což by se díky tomu taky někdy mohl vrátit, a byl naposledy zvlášť před nějakých 500 dny, když se vrátí, neví se, ale myslím si, že se může jako vrátit kdykoliv v tom daily tabu a má i třeba větší šanci na návrat jak smějící se emote, jo, ale kdy přesně, bohužel nevíme. A druhý dotaz od Jan Trnky na to, vrátí se ještě tenhle rok DCčko, dobrá otázka, 5.12. vychází první novej seriál od resetu DCU, takže možná během toho listopadu budou updateovat staré skiny s LEGO variantama plus do shopu a možná ještě v prosinci dostaneme novou spolupráci, ale uvidíme, jo, uvidíme v následujících updatech, jak to bude s DCčkem. Pojďme na dnešní shop, máme zpátky Phantom Mňauslse. OK. No, za... kolik máme? 9 dní do návratu do Chapter 2. Tak se nám líklo, že Mňausl dostane novou variantu do Battle Passu. 1200 zvlášť, 800 pickex, 500 wrap. Tohle je stejný. Vrep je ze včerejška, jo, máme tady toho, i toho Gafa, ten je do 24.10., takže do zítřka. Dneska taky odebrali, myslím, že nějaký spolupráce už. Disney, Alan Wake, vrátějí třeba Michaela Myersa nebo 11. dneska, mohli by. Ale to tady v shopu docela dost. Emoty, My Idol, nebo Emoty Daily. OK. Slounová. Spark, pluk. Dneska je středa, co je zítra čtvrtek. Na zítřek vůbec nevíme, co bude v shopu, v pátek bude, že jo, Symbiote shop, Shivenom, Agony a ten Eddie by tam měl být, ale na zítřek nevíme, co bude. Pickaxe, Velocity, jasný Icon Series emote. Jo, mimochodem, ten Espresso emote, máme potvrzeno, že dostane předělávku a prvního 11. nebo 2.11. na ten OG update, tak se vrátí do shopu, kdo jste si ho koupil, tak ho budete moc vrátit, jestli sám nebude líbit ta zpomalenější verze a bude v shopu znova za 500 bucksů, ale bude mít pouze zpomalenější verzi, ten emote. Máme zpátky Titan Pack, který stojí 2800 bucksů, je z 2.8 a má to 3 skiny. Dusk, Arachne, to je prastá, ale stejně divně v tom obličeji. A Bomberka, má to všechno LEGO varianty, pickaxy, za 2.8. Docela drahý, no, nevím, ale tam dost věcí. Carol G, ta končí, za týden oznámení Snoop Dogga by mělo být, z toho taky bude video tady na druhý kanál, nebo na hlavní, uvidíme. Gulping, a jo, dámy a pánové, tohle je dnešní shop, díky moc, že budete cokoliv pořizovat na Satspaju 4 a zítra se uvidíme snad o trochu, u trochu lepšího shopu. Zatím ahoj.